Do prdele, doktore. Do prdele. Tohle mi už nedělejte. A zase. Chodíte jak duch. Jsem rád, že si Fuj. No to já taky. Přežiju cestu, ale z vás jednou dostanu infarkt. Tak co jste zjistil, doktore? Vypadá to velmi pozitivně, opravdu pozitivně. Myslím si, že můžeš být lékem pro tento virus. Zase by mě neměl tady pan doktor přeceňovat. No ale... Jak dopadly včera tvoje cesty? Moje cesty dopadly velice dobře. A chtěl bych vám učit nabídku, pane doktore. Vím, že jste říkal, že jste samotář a tohleto. Ale dle vašeho konání bych řekl, že taky chcete obnovit tuto zemi. A zkusit napravit ten bordel, co se tady děje. Dostal jsem se do tábora přeživších, který se snaží obnovit Černogorsk jako hlavní město. Založili tam tábor, opevnili tam 1/4 a celkem se jim tam daří. A nutně bychom potřebovali doktora. Máme hromadu zdravotnických zásob, ale nemáme nikoho, kdo to umí pořádně používat. Já mám nějaký základy z C, co jsem se naučil, ale je to spíš řezničina, protože jsem to dělal typem pokus omyl. Právě, že byste se nám hrozně hodil. A kde se nachází ta lokace? Je to kousek od centra Černogorsku. Jestli víte, kde je tamnější kostel u pobřeží? No, něco mi to říká. Tak je to hned vedle něj. No, jestli chceš, můžu ti učinit takovou nabídku. Ano? Jelikož moje utajená laboratoř je ještě kousek dál a já bych tě tam potřeboval dostat a udělat ještě pár testů, můžeme to po cestě vzít přes ten Černogorsk. Co ty na to? Určitě. A vy byste se teda k nám přidal? Určitě mi budete chtít mít teďko na očích, ne, pane doktore? No, budu o tom muset ještě popřemýšlet, tohle je na mě velmi hrr. Rozumím. Takže teď to vidíte na cestu kam? No, první bych šel přes ten Černogorsk, protože přes ten musíme tak i tak a... Potom tě musím dostat do mé laboratoře, protože tam mám zbytek vybavení, ale... Budou tam muset být nějaké opatření, protože moje laboratoř je strašně obsáhlá a kdyby spadla do špatných rukou, je to velmi špatné. Rozumím, ale jestli mi chcete na hlavu nastavit nějaký pytel, tak na to zapomeňte. O tohle ani tak moc nejde. A nebojte, doktore. Nikomu nic neřeknu. Jde nám o stejnou věc. Dobrá, tak tedy Černogorsk. Dobrá, tak se vydáme na cestu, ale musíme ještě... Musíme se cestou zastavit někde pro pitnou vodu. Mám žízeň jako kráva. Tou cestu jsem sem utíkal. Po cestě by měla být, myslím, nějaká studna. Jestli se nemýlím. Cestou zpátky jsem jednou našel, taky jsem tam pil. Myslím, že jedna je tady i u policejní stanice, ne? Ale tady je to docela žhavý místo. Radši půjdeme normálně se na černo a vezmeme to tady trochu k pobřeží. A tam myslím, že by jedna měla být, jestli si dobře vzpomínám. No každopádně asi vyrazíme, ne, pane doktore? Určitě, běž první a veď mě. A dej si pozor, tady
V prvním patře v přízemí jsem zavřel pár mrtvoláků, co po mně šli. Bohužel nemám zbraň, tak mi nezbývalo nic jiného. Necháme je tam jako nějaký překvapení. Náboje jsou dneska drahý. Nesmíš na mě ale moc hr, nejsem žádný sportovec. Nebojte, doktore. Já taky ne. O, pozor. Doktore, stojte, v klidu. V klidu. Odstupte kousek, odstupte. Nemějte strach. Dobrý. Teď to naláká další, musíme si pohnout. Pojďte, padáme odsud. Zvládáte moje tempo. Ano, jsem trošku zavál. Pojďte, doktore, aspoň za město. Musíme to proběhnout. Neohlížejte se, utíkejte. Už pomalu nemůžu. Pojďte, doktore, dělejte. Pojďte se za mnou. Tady by někde měla být ta studna proklatá. Pozor, další. Do prdele. Pojďte, doktore, dělejte, nestrácejte čas. Ty vole, tady jak sraček. Sedeme na studnu, padáme odsud. Poběžte, doktore, dělejte, utíkejte, utíkejte. No zvládnete těch pár metrů ještě. Já už nemůžu, nezvládnu to. Do prdele, doktore, vole, dělejte, nebo já to sám. Kurva, to je horko. Dobrý, pojďte. Tady to vezmeme při pobřeží. Jste v pořádku, doktore? Já ano. Zastavte. Zastavte, tady se trochu vydecháme. Kurvě jedny zasraný. Je jich dost. A co vy, doktore? Jaká byla včera cesta? Ale celkem v pořádku. Nemůžu ti říct víc, bohužel je to celé tajný výzkum. Nicméně, když nad tím takhle přemýšlím, musím říct, možná nad tím plánem i přemýšlím, protože jelikož jsem jako jediný, tak mám velmi malou zásobu lékařských věcí a různých medicamentů, takže nějaká menší lékárna nějaké společnosti by se mi určitě hodila. No vy byste se nám hodil 100%. A teď mi vybalte trošku po cestě nějaký informace o tom výzkumu, protože řekl bych, že beze mě už žádný výzkum dělat nebudete. A zajímalo by mě, na co používáte moji krev.
rádiu, ještě je moc brzo na únik informací. Testy jsou na 20% prokazatelné, což je hodně málo z vědeckého hlediska. 20% je o 20% víc, než bylo doteď. Dobrá. Kurňa, chtělo by to nějaký auto. Bohužel jsme měli, tak to nám šlo, vy parchanti. Snad už tam Když uvidíte někde nějakou káru, tak řekněte. V pohodě, doktore? Ano, ano. Chce to jenom takové pomalejší tempo. Počkejte, doktore. Zdá se mi to, nebo to? Tamhle je studna. Pojďte se napít. Je, kurva. Ty vole, zasranej pot. Kurňa, ty máš nějaké rychlé ruce. Víte, jako mám žízeň. A hlad. Kurva, ty vole, jsem jak nějaký Číňan, vole. Furt žeru jenom rejži. No, jediné, co tu mám, je sušené mléko, tak jestli chce. Dobrý, tohle mi stačilo. Bohatě. Dobrý. Jak dobrý? Můžeme, doktore? Ano, ano, pokračujeme. Stále po pobřeží, ano. Jo, budeme postupovat tudy, bude to jistější. Ale za chvíli se napojíme na hlavní cestu. Jestli někdy najdeme nějakou káru, tak to bude tam. Dobrá. Věci na opravu, nějaký pěkný rachotiny tady mám, ale bohužel není tady co opravovat. A co vy, doktore, co jste dělal před těma stračkama tady? Nic, užíval si život pěkně na pláži. Na pláži, jo? To muselo být pěkně při prachách. No, nejde ani tak o peníze jako o zkušenosti a o to, co všechno mám za sebou, tolik titulů a znalostí. Nemáte náhodou tam v táboře nějaké malé děti? Proč malé děti? Jsem taky výtečný pediatr. Jasný, pediatr. Bohužel dítě jsem neviděl ani nepamatuju. To už je pomalu mýtus. Jo, ta silnice už je tak na sračky, že z ní restou kytky. To je v prdeli. No jo, co naděláme? O komunikaci už se asi nikdo nestará. To asi ne, no. To je vlastně, teď už je večer, že jo, já jsem úplně zmatený. Jak jsem včera celou noc
půlku dne ještě na to lítal, tyjo, a hledal přeživší, tak jsem prochrápal ani nevím kolik hodin. Jsem se tak dlouho dobře nevyspal. V tom táboře je to fakt útulný. Opravdu? A nejsou to nějací zlodějové nebo něco? To rozhodně nejsou. Spíš se bojím, že jsou až trošku moc důvěřiví. Vedou to tam nějaký dva Aziati. Netroufnu si tipnout, jestli to jsou Vietnamci, Číňani nebo co to je. Pak je ještě jeden tábor, kousek odsud. Ale tam se mi moc nechce. Vede to tam. Dříve dobrý člověk, ale v takovýhle situaci, jaký jsme teďko, tak bych nechtěl, aby mě vedl zrovna on. Ty si pamatujete premiéra Barahova? Tak to bohužel ne. Nejsem tady zas tak dlouho, abych znal nějakou historii nebo důležité osobnosti. A jak byste se sem vlastně dostal? No, letadlem. No tak to mi došlo, jestli nepřeplaval oceán. To byl Ale proč? Bohužel to je taky velmi utajené. Jediný, kdo ví pravdu, je můj ochránce a bodyguard Phil, ale ten tu momentálně není. No o tom bodyguardovi vašem už mluvíte druhý den, ale ještě jsem ho u vás neviděl. Ten vás asi moc nebude dobře chránit. No, hodněkrát mi zachránil život. Chvilku si musíme dát přestávku, už nemůžu. Vydržte, tamhle jsou baráky, tam dřepnem. Ať nejsme tak na očích tady. Zaleznem do té krčmy tamhle. Musím se na chvíli odložit, je mi horko, že bych cípnul. To je vůbec teďko za měsíc. Asi bude jaro, ne? No, tak to ti taky neřeknu přesně, když si myslím, že podle ovzduší a podle konzistence a bia je tak podzim. Pojďte dovnitř. Zalezem tady nějaký pokoj. Lepší něco než nic. Potřebuji jenom malinkou přestávečku, popadnout dech, pak možná i něco osprintuju. Dobrá, doktore, v pohodě. Jen si dáchněte. A ty jsi tady jako zdejší, nebo jenom něco zříkal, že... Nevím ani včera moc, co zříkal přes... Co říkáte, doktore, jsem se trochu zamyslel. Ty jsi tady jako rozený Černarusán. Jo, narodil jsem se tady v jedné výšce. Kousek odsud, ale ta už lehla popelem. Jak je to možné? Armáda srovnala se zemí, když začalo velký bombardování. Tak to je mi upřímně líp. No jo, co se dá dělat. Minulost je minulost. Dneska to už se s tím nic nezmění. To je pravda. A nějakou rodinu máš? A odkud? Ne, jediný, koho jsem měl, byla matka s otcem, ale ty zemřeli stářím. Chvíli před těma srčkama. A co vy, doktore? Jaký je váš příběh? No, takové klišé, jsem z bohaté rodiny. Měl jsem dobrou výchovu, dobrou školu. No a byl jsem prostě boháč, ale
Nevím, jednou to tak přišlo a viděl jsem to tak jasně, jsem si řekl, že budu pomáhat. Na co mít moc peněz a být sám a nepomáhat, že? No jasný, no. A potom jsem vlastně přišel na ten virus a myslím si, že Q virus je jeden z hlavních prioritních věcí, kvůli kterým je celá tahle nákaza tady všude. A co je to ten Q virus? Jaká zbraň? Nevím, musím přijít na to, kde se vzal, ale je to, řekl bych, mikromolekulární virus na bázi QC5O, který lidi, kteří nemají dostatečnou imunitu, mění asi momentálně na ty nemrtvé a ty, co žijí, tak těm napadá plíce, hrozí různé onemocnění, jako je embolie, zakrvávení, udušení a podobné věci a proto hledám lidi a beru jim vzorky a hledám někoho, kdo bude mít dostatečnou obranou imunitu na to, aby se tohle mohlo vyléčit. Protože si taky myslím, že z malého procenta a z mého výhlediska dokážeme aspoň z části zachránit i ty, co už jsou takzvaně nakažení, vy tomu říkáte nemrtví. Doktore, viděl jste je. Půlce z nich trčí střeva z těla. Ty už nezachráníte. No ale doufám, Můžete zachránit akorát živý. Tak jo, jestli chceš, můžeme pokračovat. Dobrá, vyrazíme. Tak jdem na to. Kurva, se mi nějak zamotala hlava. Myslím, že můžeme i chvilku běžet. Rychlejší tempem. Dobrá. Tak se proběhnem. Vás potkat v noci, doktore, s tou vaší maskou, tak nevím. Není to nic zvláštního, jenom ochranná pomůcka. Pojďte tady, to už vezmeme. Při pobřeží. Tak se dostaneme rychleji k táboru. Tam uděláme další zastávku. Jak je to ještě daleko? Město je tady kousek. Držte se za mnou, doktore. Zdejší bažiny jsou zrádný. To je... A zvládnete trochu nepohodlí.
A kde máte tu svoji laboratoř? No, je to kousek dál, nechci říkat přesně kde, ale vybavení je tam opravdu excelentní. Někde poblíž Baloty? Nebo ještě dál? No, to bych zas tak moc nerozváděl. Je to takové místo, ideální místo pro sběr nových vzorků, pro zkoumání, pro rychlou hydrataci a taky hlavně pro chlazení všech virů, které tam má. Nejste rovnou usídleni na té staré věznici, že ne? To určitě ne. Nicméně některé vzorky tam jsou taky opravdu senzační. Ty vaše vzorky, doktore. Abyste pak nebyl hodně zklamaný. Radši to berte za rezervou. No já doufám, že nebudu. Co když v tom vašem táboře zrovna nikdo nebude? Tak tam odložím pár věcí a půjdeme. Chvilku si dáchnem, odpočinou nohy a zase vyrazíme na cestu. Souhlasíte? No, myslím si, že by to bylo ideální. No doufám, se k nám připojíte, doktore. Hodili by se nám lidi jako jste vy. Hlavně doktor. Potřebujeme doktora, ale šíleně moc. A eventuálně váš výzkum můžete provádět i u nás. Ale na to potřebujete asi to speciální prostředí, co máte u sebe v laboratoři, že? O, to ano. Vidíte, už přicházíme do Černogorska. Buďte ostražitej. Snažíme se to tady vyčistit, ale ty nemrtví kurvy chodí furt nový. Myslíš, Jane, že je moudrejt takhle po hlavní cestě? Nebojte, doktore, znám to tady. Nic se vám nestane. Já se držím radši mezi barákama v menších uličkách. Menší uličce vás nikdo může snadno přepadnout a pak nikam neutečete. Nebo se nikam neschováte. Tady aspoň vidíte kolem sebe. Musíme projít skrz město po pobřeží. Je to až na druhé straně. Jak daleko je to od hlavního města? Náš cíl cesty. No, řekněme tak 2,25 hodiny cesty. 2,25 hodiny, to je co, tyjo, za čas? To je 2 hodiny a 15 minut. Odsud? No, dá se to tak říct. 2 hodiny a 15 minut cesty odsud, jo? No, Tak to je pěkný. Tak to bychom fakt potřebovali to auto. Bylo by fajn, kdyby chlapi od nás nějaký našli. Doktore, trochu přidejte do kroku.
Už ty kurvy slyším. Snažím se. Říkám, ale nejsem atlet. Už je to jen kousek. Jen pár bloků. Stůjte, doktore, stůjte. Před náma je mrtvák. Vezmeme to tudy. Tady není dobrý střílet. Doktore, pojďte, tudy. Počkejte, kouknu to tady. Já bych to vzal raději přes ty baráky. Je to kousek do tady, pojďte. To zvládnem. Tamhle je ten kostel. Už jsme skoro na místě. Utíkejte, doktore. Poběžte. Poběžte. Poběžte za mnou. Jakmile se dostaneme do tábora, tak jsme v suchu. Doktore. Jsem za do prdele. Škrábnou mě, to jen nic není. Pojďte. Dělejte, doktore. Kurva. Do prdele. Dělejte, doktore, už jsme tady. Do hajzlu. Zalezte dovnitř. Kurva, co tohle je? Doktore, jste v pořádku? Doktore, jsou tady všude. Kurva, jak se sem dostali? Kurva, klekněte si. Kurva, kde jsou všichni? Do prdele. To se vidím, škrábla. Kam jsi mi to dotáhl? Co říkáte? Kam jsi mi to sakra dotáhnul? To vypovídejte. Pojďte za mnou, zalezeme do mýho pokoje, tam je bezpečno. Kurva, co tohle má znamenat? A úplně nahoru po schodech, běžte. Tady. A rychle, doktore, rychle. Kurva. Pojďte. Do prdel, co se tady stalo, kurva, jak to, že tady jsou mrtví? Hele, tady si na chvilku dáchnem, jo? Já potřebuji na chvilku si sednout, asi mi drapla přes koleno. Hele, doktore. Dejme tomu tak 10-15 minut, jo? Chvilku já si promyslím, co budeme dělat a pak budeme pokračovat, jo? Samozřejmě, vidím to taky tak na stejno. Dobrá. Já si možná na chvilku skropnu. Dobrá. Za pár minut vyrazíme dál, jo?